Jako první navštívíme Dobřív, obec, která se nachází na okraji chráněné krajinné oblasti Brdy, asi 7 kilometrů jihovýchodně od Rokycan. Kromě několika malebných roubenek zde na hrázi rybníka stojí několik století starý vodní hamr. Národní kulturní památka, největší svého druhu v naší zemi. Vodní hamr v Dobřívě. První písemná zmínka sahá k roku 1505. On je určitě starší, ale nemáme to písemně potvrzeno, takže říkáme 1505. Tento hamr je nejstarší a nejfunkčnější na celém světě. Je to unikátní technická památka, kterou zde máme a buďme za to rádi. O tento objekt se stará Západočeské muzeum v Plzni, za což mu patří velký dík. Před 4 lety jsem viděl, že schání kováře právě sem na vodní hamr v Dobřívě a pro mě vždycky, protože jako malej už jsem tady vystupoval a tancoval vždycky na Hamernickém dnu, to byl magický objekt. A já se říkal, já tam prostě musím pracovat. Přijali mě a tady jsem načichnul ještě víc k té poctivý starý kovařině a i částečně umělecký kovařině, ale umělecký kovář ze mě není a nikdy nebude. Kovářské řemeslo bylo vždycky řemeslo číslo 1. Neplec s nejstarším řemeslem. Protože všichni ho potřebovali, ať už si byl truhlář, řezbář, dřevorubec, kuchař, řezník. Všichni, aby mohli vykonávat svoji práci, tak nejdřív šli za kovářem. Každý kovář si svoje nářadí vyrobil sám. Tedy všechny kleště, co zde vidíte, a není jich málo, vyrobila lidská ruka. Zdejší hamerníci se zabývali hlavně výrobou zemědělských nástrojů, tedy různé pluhy, lopaty, taky se zde vyráběly polotovary, podkov. Zde vidíme podkovu pro tažného koně, který tahá dříví z lesa. Tady je podkova úplně jiná, no a ta už je pro toho, který běhá a vyhrává ty závody. Já jsem původně studoval úplně jiný obor na druhém konci spektra. Od 3 let jsem znal pouze jeviště. Já jsem tancoval a zpíval. V 15 letech nástup do divadla Jekátyla v Plzni, poté studium na konzervatoři Jaroslava Ježka v Praze, muzikály jako Krysař, Hamlet a tak dále. A čím dál tím víc mě to táhlo k baletu, k choreografii a k divadelní režii, což jsem si zároveň vyzkoušel. Nicméně osud zasáhnul a v 21 letech přišel velmi vážný úraz, po kterém si nikdo nemyslel ani, že budu chodit, takže tato kariéra bohužel skončila. Pak pár let depresí, protože jsem neuměl nic jiného a můj pan otec říkal, hele, tadyhle je zajímavý video, tady vyrábí blbej nůž z obyčejný špachtle. Já jsem to zkusil a tak to začalo. Vodní hamr v Dobřívě není muzeum v tradičním slova smyslu, protože první, co vás uvítá po příchodu dovnitř, je jednak atypický zápach pro normálního člověka, je naprosto přirozený. A první, co uvidíte, že nám tam hoří oheň, což v normálním muzeu, když se stane, je docela problém, ale u nás je to věc žádoucí. A zároveň si ale zde můžete vyzkoušet i některé věci. Děti si můžou zkusit vykovat svůj hřebík, ale když budete trošku milí a nebudete úplně nepříjemní, tak i dospělé uvítáme a můžete si něco zkusit. Správná kovací teplota je 1150 stupňů. Tak, a tady vidíte krásně slámově žlutou barvu. Já osobně, čím jsem starší, tím víc mě fascinují staré výrobní techniky. A snažíme se z původní techniky dostat sem na vodní hamr v Dobřívě. Na technologických víkendech či dnech, anebo během hamernického dne. A takhle by to správně mělo být. Hřebík kovaný by se měl správně vykovat na jeden ohřev. Už není zachovaná vysoká pec na tavbu oceli, která stála právě na druhém konci vodního hamru. A letos poprvé jsme zde zkoušeli a velmi úspěšně pod odborným dohledem pana Pavla Bolfa vytavit svoji vlastní ocel. Takže se snažíme navrátit staré techniky řemesel tam, kam patří. Toto jsou naše nůžky. Jak vidíte, tak jsou levopravé a na nich se stříhal slabší materiál ve formě plechu. A hned vedle u nůžky na mnohem silnější materiál, kde se dá stříhat materiál od tloušťce i 1 centimetru.
Vše je poháněno pouze a jenom vodou. Já osobně mám hroznou radost, že se nám daří sem přitáhnout hlavně kovářská mláďata, to znamená do 25 let věku, a zažehnout ještě větší plamen v jejich srdci pro to řemeslo, protože bez té lásky k tomu řemeslu to prostě nejde. My chlapi přece jenom máme trošku takovou tu ctižádost, aby i takovej ten malej pomníček po nás zůstal. Chlapi, kterým už není úplně 20, ani 30, ani 40, jako jsem třeba já, už chápou formu odkazu, aby po vás něco zbylo. O tom je vlastně celý náš vodní hamr v Dobřívě. Nebejt chlapů v 50. letech, který za minulého režimu, i když už byli v důchodu, sem chodili a starali se o tento objekt, tak ten objekt by minulý režim s největší pravděpodobností buď to rovnou zbořil, nebo minimálně nechal schátrat. Už by nebyl v takovém funkčním stavu, jako je dnes. Jsou to nadšenci. My tady, já říkám, tvoříme zázemím takovou rodinnou firmu vlastně. Protože tady člověk musí pracovat ne kvůli penězům, ale kvůli srdíčku. Národ, který si neváží svého kulturního dědictví, nikdy nebude bohatý. Je to tvrdé řemeslo, je to těžké řemeslo, bolí to. Kovařinu nemůže dělat nikdo, kdo není aspoň trošku masochista. Ale je to krásná práce, která, když se dělá srdcem, tak ta bolest a ta tvrdost, kterou ta práce vyžaduje, se dá zvládnout relativně snadno a s úsměvem na tváři. Vyrobit něco rukama je úžasný pocit. Já do dneška mám občas takový záseky, že stojím a koukám na to kus žhavýho železa, co jsem vyrobil, a říkám si, je to neuvěřitelný, co moje ruce, ačkoliv jsem samouk, dokážou vyrobit. A to jsou tu mnohem šikovnější a nadanější lidi, než jsem já. Takže nebejt línej, zvedněte zadky a začněte něco dělat, protože o tom ten život je. Nechcete ho celý proválet u Netflixu. Pokud vás vodní hamr zaujal natolik, že byste ho rádi navštívili, pak si rovnou poznamenejte, že v sobotu 16. května zde proběhne další hamernický den. Tradiční akce, která se těší stále větší oblibě.